Ahojte kapitáni, vítejte u mě na kanále. Dnes jsem si pro vás připravil další díl ze série Jak hrát s loďmi. Teď tentokrát se podíváme na sedmičkový týr u Japonců, tudíž všemi určitě známé Miyoko. Co takhle o Miyoku? Miyoko je určité vylepšení Aoby, tudíž máte o dvě věže navíc, to se rovná čtyřem dělům. Čtyři náboje, které můžou navíc zapalit, takže určitě firepower, určitě nahoru. Dále máte o jednu sádku torped navíc, takže máte dvoje sádky. To je taky velké plus. Dosah 10 km torped, to je fantastická věc. Tady vám ukážu nějaký ten gameplayek, jak s ním zahrát, nafarmit si, kde se má ta loď ukazovat, kde ne a kde by se měla pohybovat. Určitě nejlepší místo, kde tuhle loď hrát, je při krajách mapy. Kraje mapy budou určitě vaše hlavní místo, kde byste měli být. Určitě ne žádný střed, kde na vás můžou z více míst střílet, protože tato loď je papírová, sice jak vidíte 32 000 HPček, opravdu máte hodně HPček, ale není potřeba s ní vám mrhat. Jinak Miyoko je hodně papírová loď, má to 25 mm. No a takže to znamená, že tím projde úplně všechno. Jakákoliv bitevka na vás vystřelí, tak je to skoro rovná se citadela. Takže vaším hlavním kamarádem budou nějaké ostrovy, nějaké prostě takové zákoutí, kde na vás nebude moc lodí střílet. Maximálně třeba z jedné strany, abyste se mohli nějak úlovat, co nejvíc jim stěžovat jejich míření. Tady vidíte první výstřel na Miyoko, na hodně velkou vzdálenost. No ještě to k té vzdálenosti, má to celkem pěkný dostřel. 15,6 km, což je na sedmičku pěkné. Jsou tam lodě, které mají víc, které mají míň, ale tak to je to myslím, že velice vyrovnané. Jinak spod máte 11,5 km, což není málo, ale není moc. Jsou opět lodě, které mají víc, které míň, takový Amici mají míň. A takový Němci mají třeba mnohem víc. Tady jsem si trošku blbě najel, ale nebude to až tak vadí, protože nejsou sem fokusováni oni. Neviděli, že tady jsem, takže se určitě hned na mě nemohli fokusnout. Tady vidíme první salvu do Furutaki, nejde tam oheň. Tak teď hlavní úkol je zapalit Gnajsku, ať nám postupně nabíhá damage. Vidíme, torpeda jsem poslal, ale Gnajska točí, takže nám to všechno vyhne. Tady je salva za 6000 plus oheň. Tady ještě vystřelíme jednu salvu. Tak vidíme, že Gnajska se nám zahasila, to je úplně ideální. Takže to bude náš další cíl. Rozumě cíl, který se budu snažit zapálit. Je potřeba trestat takové hráče, kteří si opravdu nechávají ten první oheň uhasit hned. Takže je potřeba je potrestat, aby si to uvědomili, že tohle se nedělá. Opravdu u bitevky doporučuji až druhý oheň hasit. Případně pokud máte hodně HPček, tak nehasit vůbec, protože je důležitější to nechat na torpéda. Tady jsem se blbec trošku ze Shannorstem nepohodl. Takže ten celou dobu samozřejmě couvá. Takže opět moje hlavní místo, kraj mapy, takže hned se tam přesunujeme. Teď zkusíme nějakou. Ještě si počkáme, pustíme tam torpéda na tu Gnajsku, vidíme, že na minimapě jede k nám, takže mu to tam pošleme by oko, ať ho případně vystraším, nebo donutím ho změnit směr. Tak vidíme Furutaka, pětkový týr, má tam základní děla, takže myslím, že pět děl po jednom. Tak 1000 damage plus oheň. Tady jsem si blbě připravil APčko, protože jsem čekal, že bude
do boku točit. Tak, tady vidíme, že nám točí. Takže okamžitě mu tam posílám APčka. Takže 203, to tady ty APčka jsou hodně silné u těch Japonců, rozhodně na těch nižších týrech. Do té osmička už nemá takovou sílu, protože tam se Mogami hraje na úplně jináčí děla, tam má úplně jináčí gameplay než většina japonských křižníků. Tady vidíte, jak využívám kraj mapy, to je pro znepřestění k najistěních děl. Tohle možná někteří z vás neznají, někteří to znají, tohle se hodně využívá v CVčkách. Takže vy jakmile jezdíte po té mapě, po té kraji mapy, tak mu to rozměřuje míření. Tudíž, kdybych jel normálně, tak mě může krásně vycitadelovat, ale takto dostanu 8000, kdybych normálně mohl dostat třeba 20, nebože 30 tisíc. Samozřejmě taky jsem měl trochu štěstí, že jo. Tady určitě nehasit první požár, který máte, protože může přijít něco mnohem horšího. Pustil jsem si letadla, abych případně si dokázal spotnout torpéda, kdyby náhodou tak dneska chtěla něco posílat. Vidíme, že nám hoří, přitom healuje. Takže určitě nám jde damage nahoru. Se bych byl radši, kdyby byla mrtvá, ale nesmím to přehánět, že jo, s tím, co bych chtěl. On ten heal jí jednou dojde. Vidíme, že už došel. Tak a teď tady máme Duke of York, takže hlavně bude co nejmín, ukázat se mu co nejmín, takže špičku k němu a začít klíčkovat, měnit rychlost. Zase klíčka k němu. Sám dobře hraju bitevky, vím, jak je to těžké, když mi někdo klíčkuje, fakt blbě se na to střílí. Tady už jsem odspotnutý, takže co uděláme, zkusíme zapalit Duke of Yorka. Když se nám to nepovedlo, šlo to trošku doleva. Nedá se nic dělat, bude mít další možnost. Tak opět vidím, že mě vidí, takže okamžitě špičku k němu. Ať jsem co nejmenší cíl. Tady je celkem pěkná salva za 4000. Oni ty hečka nejsou tak špatné. Jakože. Sice nabíjení 13 sekund, ale tak s tím se dá žít, že jo. Vidíte, jak krásně do žlutý střely stačí jenom trošku opravdu se kroutit, nejezdí prostě tu přímku, jak jsou lidi zvyklí, plný plyn a přímka, na to se nejlíp míří. Tak máme tam ohýnek. Vidíme, že nám damage nestoupá, takže samozřejmě hasilo. Takže to bude náš primární cíl. Víte, jak si spotnout loď, která vám takto ujíždí. Stačí, když teď budu mít za chvíli, za 7 sekund budu mít spotovat fightera, ale ten je taky schopen spotovat lodě, takže dějte se, vypustím si letadlo. Okamžitě Dugoro jde vidět. Tak mu to tam pošlem. Toto je úplně ta pozice, ve které chcete být. Za ostrovem, nikdo na vás nemůže. Jenom to tak uhejčkováváte. Zapálíte si ho. 6000 plus oheň. Velice pěkná salva. Vidíte 7 průstřelů. Jak na potvoru, tak nám zhasne při výstřelu. Takže samozřejmě všechno jde mimo, jak ho nemáte zaměřovači, tak samozřejmě všechno jde mimo. Tak tady už jsem spotnutý, což mi značí, že mě někdo vidí ze středu. Z nikama jinama to ani nejde. A další ohýneček. Tak tady nás ta Atlanta spotuje, takže určitě mu tam pošleme nějakou tu salvičku. Je důležité nestát na místě, jezdit dopředu, dozadu.
Tady jsem měl trošku štěstí, to bylo jenom za 2000. Vidíme, že nám damage roste, takže Duke neustále hoří. To je přesně to, co chceme. Teď se mi povedlo zapálit Atlantu. Ta okamžitě asi. Vidíte, s naším týmem to nevypadá vůbec dobře a to si myslím, že jsem celkem jakože táhl tuto stranu. Druhá strana jaksi neexistuje. To nevadí, ale pro ten gameplay je to úplně jedno. Tady jde hlavně ukázat o to, co ta loď umí a co nedokáže. Vidíte, 9 ohňů na 100 zásahů, to je... Každý desátý zásah je oheň, to je velice pěkné, to se občas nepodaří. Tady opět jsem si pustil letadlo, abych ho spotnul. To jsou takové pomůcky, které určitě poznáte, nebo od teďka budete vědět. 5000, první salva. Vidíme, že už se rozdílí, že se mu z komínu začíná kouřit, takže mu to pošlem trochu dopředu. To by nebylo, aby nebyl oheň. Máme ho tam. Tady dalších 3000. Márně jsem doufal, že ten šánoz už ho doklepne teda. Já už tady na mě tady jde hodně APček, takže tudíž hned se musím okamžitě uhlovat. To je velice důležité, to uhlování. Dívejte se tady. Mi oko druhé mi jde úplně bokem a co mu to udělá, že jo. Tak je tam citadela, 3 průstřely plus overpen. To je pěkná salva. Mám tam škoda, že tam mám zrovna APčka naloudnuté, čekal jsem, že pojede rovněji. Tohle je taky ta pozice, ve které chcete být takto pěkně na dálku. Byla moc povedená salva. Vidíme i ten náboj z najisky, všechno jde po mně, takže okamžitě s tady jdete pryč. Tam Duke Yorkovi zbylo 1000 zápeček, to je škoda, že ho teda nedodělal ten náš narost, ale co by mohl po takovém hráči chtít. Tímto se s váma loučím. V dalším díle se podívám na Mogami, který je samozřejmě 8. týr. Je to hodně skvělá loď, když hraje se trošku jinak, hraje se na 155. Tak, čaute.